Martine, ty na kopaně končíš s největší pravděpodobností, pokud se to skutečně naplní, tak samozřejmě všichni kopaňáci ti děkuju za práci, kterou jsi odvedl pro klub, nicméně jaká byla tvoje práce a tvůj pocit z práce v tomto klubu? Je to náročný v tom, že momentálně máme nějaké omezené možnosti, ale zase si člověk může vyzkoušet to, co dokáže. A není umění přijít do manšaftu, který je postavený, stabilizovaný, má spoustu playerů a sednout si na lavičku a jenom koukat, jak oni to umějí. Mě víc baví ta práce, kdy vlastně zasadíš to semínko a čekáš, co z toho vyroste a máš možnost to ovlivňovat. A tak, jak se jmenoval ty mladý kluky, který tady vlastně zešli v té líhně. A není to jenom moje práce, je to práce i těch trenérů, které měli přede mnou, až to byl starý Pec a v dorostu, nebo Čestě a v Bčku. Každý jim něco dal a dneska na těch klukách je prostě vidět, že se posunou dál a to je ten správný směr. A jak praví jedno moudré heslo, jeden člověk klub nedělá. Klub je ten, ke kterému ty lidi mají tíhnout. Možná tvůj poslední rozhovor pro FCPK TV. Co k tomu? Chtěl bych poděkovat všem fanouškům, všem hráčům a bylo mi tady moc dobře s váma. Děkuju.